našeho vzácného hosta taneční skupiny Dvorana Praha. Přitakčení se jmenuje Golden Slippers, klasické kolikové číslo na taneční americkou lidovku a známé jako zlaté střevičky. Na rozdíl od české verze je tato původní mnohem svěžnější a tanečnější. Tato choreografie vychází z tradiční formy klobitu. Nejedná se tedy o stepařsky náročnou choreografii, ale je zde kladen důraz na tanečnost a spontánnost klobitu. Na závěr tanečníci tančí takzvaně a cappella, to znamená stepování bez hudby. Takže přijde nám závahu Dvorana Praha!